Dobrý den, vážení diváci a čtenáři českých médií. Mým hostem ve studiu televize RTA, která nám pomáhá natáčet naše nedělní rozhovory, je pan Ištván Léko, šéfredaktor a zároveň vydavatel portálu českapozice.cz. Řekl jsem všechno správně? Dobrý den, pane šéfredaktore. Dobrý den, ano, řekl jste všechno správně. První otázce, ono nás to bude provázet určitě celým rozhovorem, protože server českapozice.cz je mladým projektem. Vy, když jste odešel z Eura, tak jste spustil za nějakou dobu, a bylo to na začátku loňského prosince, jestli to říkám správně, Českou pozici CZ, s tím, že jste tam navrhl určité vize do budoucna, návratnost investic a tak dále, strukturu redakce a vaše cíle. Jak jsme v tuto chvíli, nebo jak je na tom v tuto chvíli česká pozice po více než půl roce? Tak já jsem velmi spokojený, protože v zásadě jsem za posledních 15 let, co jsem v médiích, nikdy jsem nebyl šťastnější než teď. Ten náš projekt je velmi úspěšný, si myslím. Dnes mám mnohem víc čtenářů, než jsme si mysleli, že budeme mít po půl roce. Kolik jich je? Počítám-li i anglickou verzi, tak máme kolem 45 tisíc unikátních čtenářů týdně. To už je hezký číslo. Dá se říct, že to, když jste si dělali nějakou analýzu, třeba do budoucna nějaké plány, plní tato čísla teda váš předpoklad? Určitě, tak já jsem taková čísla chtěl jsem mít tak po roce. Až po roce. Jak se za tu dobu změnila redakce? Vy jste začali se zhruba 20 jmény, dá se říct. Rozšířili jste se nějak? Rozšířili jste třeba záběr i o multimediální sekci? Viděl jsem na vašem webu nějaká videa. Ano, tak nejdřív těm lidem, tak v zásadě ten kmen se nezměnil, ale naše autory neustále rozšiřujeme o externisty. A samozřejmě natáčíme videa, ale to není náš core business, dá se říct. Máte vlastně v kmenové redakci v těch 20 jménech i cizí jména. Dá se říct, že jsou editoři té anglické verze, ale máte třeba i nějaké své zahraniční vyslance, dá se říct, zahraniční zpravodaje? To nemáme. Máme, spolupracujeme s některými lidmi, kteří jsou ve Francii, v Japonsku, v Americe, v Rusku, takže spíš takhle to jsou externisti. Z hlediska obsahu mediálního, který vy teď dáváte vlastně českému mediálnímu trhu, ale v závislosti vlastně i na té anglické verzi, je to trošku širší pojem. Jaká je současná pozice české pozice? Tak my jsme v zásadě, já jsem vždycky chtěl být takovým elitním webem, jako elitním informačním zdrojem pro elity. To znamená, že já jsem nikdy nechtěl, aby obsah časopisu nebo webu byl generován poptávkou mas nebo poptávkou retailu, jestli se to takhle slyšet. Já nepíšu o tom, kolik stojí benzín a kolik stojí salám a tak dále, ale my píšeme skutečně, si myslím, o závažnějších věcech. Zabýváte se politikou a biznisem. Biznisem asi zejména, protože jste ekonomickým novinářem v podstatě. Stejnou úlohu už podle mého hraje Miroslav Motejlek s jeho serverem motejlek.com. Vidíte v něm určitou konkurenci? A nebo je tam nějaká synergie? Spíš je tam synergie, protože já Motejlka si vážím, co dělá, ale samozřejmě dělá to víceméně sám, je to takový spíš blog, ale informace má dobré, přesné, jenže on nerozepíše ty informace do dalších článků, nejde do hloubky, nerozkrývá větší korupční skandály, ale určitě spíš se doplňuje. Vy jste zmínil to, že server Česká pozice má být médiem pro elity. Z toho mi vyplývá určitý kmen předplatitelů. Jak toto už funguje? Vy jste říkali, že budete mít částečně obsah, který bude gratis, a částečně, že bude ten obsah placený. Už tato platforma funguje naplno? Ne, zatím je v zásadě všechno gratis, protože jsme v nějaké náběhové fázi. Ale už některé články, archiv je v zásadě vyžaduje registraci a během pár měsíců uvažujeme o zpoplatnění archivu. Znamená to, když máme červen, že to je srpen?
Ne, teď nestihneme to do srpna, myslím, že nějaký září říjen. Dostali jsme se na začátku u nějaké předchozí otázky k videu, k videoobsahu. Hodláte třeba expandovat i na vlnu internetového videa, internetová redakce, videoredakce? Myslím si, že ne. My takové ambice nemáme. Stojí to hodně peněz. Stojí to hodně peněz. Když jsme u těch peněz, protože jsem si nikde nevšiml, kdo jsou vlastně vašimi, řekněme, akcionáři, investory. Vy jste v nějakém rozhovoru uvedl, že máte server českou pozici de facto prouvěrovaný. Ovšem, že za vámi stojí, jak to tam bylo, významní, hodní podnikatelé. Dá se to tak říct? Kdo to je konkrétně? Ne, tak jako... To, kdo jsou ty lidi, to nechci říct, to nebudu říkat nikdy, protože měl jsem špatnou zkušenost z Eura, když jsme deklarovali, kdo je naším vlastníkem, a pak ten obsah byl problematicky tvořen. Protože i když náš vlastník vůbec neměl nic společného s článkama, co jsme psali, neovlivňoval to, ale lidi si mysleli, že to ovlivňuje. To je obrovský problém. A on pak potom měl z toho problém. Takže, ale mezi našimi, jakoby nevlastníkem, že vlastníkem jsem já, ale ti, co nás podporují, to jsou různý podnikatelé, lidi, kteří mají zdaněné peníze a podporují nás vyloženě proto, že přáli si podporovat něco, co má smysl pro ně, v tom smyslu, že oni jsou lidi, kteří v zásadě nesouhlasí s tím, co se tady děje v této zemi, co se týče korupce a vůbec řešení některých problémů. Především korupce. Trošku, kdybychom to rozvedli šířeji, to může být ovšem problém de facto všech vydavatelských domů, když se to tak vezme. Vždycky tam stojí nějaký člověk vlastně v pozadí, například Zdeněk Bakala stojí vlastně za jako podnikatel v úplně ještě jiných aktivitách, říká se mu Uhlobaron také občas, vydavatelství Ekonomia a tak dále. Tam ten problém nevidíte? Tak určitě tam s ním mají problémy. Určitě Bakala sám musí zvedat občas telefony, když někdo zavolá, proč do mě šiješ a tak dále. On třeba o tom vůbec neví. Jsem o tom 100% přesvědčen, že o tom neví, ale podle mě to musí řešit. Protože jsem slyšel kolikrát, že já musím zavolat Bakalovi a tak dále a tak dále. Vy jste řekl, že jste teď v tuto chvíli nejšťastnější za svou profesní kariéru. Ono to s tím souvisí. Je to ta svoboda toho novináře? Ta svoboda je skutečně k nezaplacení, protože můžete se zeptat kohokoliv z naší redakce. Nikomu jsem žádný článek nikdy nezakázal. Lidi jsou tam skutečně šťastní. Bereme méně peněz, než jsme brali v Euru. Sám osobně jsem zhruba na třetině platu. Ale ta svoboda je skutečně dělá divy. Jak se vlastně díváte na český mediální trh v tom obecném pohledu? Když bychom to třeba vzali z hlediska kvality, obsahové kvality médií, mediálních výstupů? Tak je to obrovská otázka na celou večerní diskusi. Samozřejmě těch velkých deníků vnímám právě to, co jsem říkal na začátku, že jejich obsah je generován poptávkou mas. Vidíme to na jejich obsahu, na jejich titulní straně. Hlavně to vidíme na jejich magazínech, které jsou katastrofální. Z mého hlediska. Samozřejmě pro nějaké kadeřnici to je úplně super. Ale my neřešíme otázky na české pozici, která řeší kadeřnice, nebo pumpař, nebo člověk, který podává buřty nová Slováku. Takže z toho občas samozřejmě ty velké noviny, tak teď nemluvím o hospodářských novinách, které jsou specifické, ale mluvím o velkých denicích, které podle mě mají ten problém, musí zvedat furt ten náklad nebo udržet ten náklad. To je jeden problém, pak tím pádem musí vycházet vstříc třeba inzerentům nebo poptávce retailu. To je jedna věc, na druhou stranu musí škrtat. Vím, že dnes jeden velký deník taky chce propouštět, takže... Jaký deník jde? Jsme Česká média. Nebudu říkat, to vám když tak řeknu. Off the record, budeme sledovat českou pozici, třeba se to tam objeví jako jedna z kauz. Ani ne, tak to ani není kauza, ale jenom prostě to je smutný podle mě, že... Myslíte si teď, že vás přerušuju, omlouvám se, že je to určitý soumrak tištěných médií obecně v České republice? Ono to vlastně možná je i v celosvětovém měřítku.
Já nevím. Možná, co se týče deníku, ano. Co se týče týdeníku, já si myslím, že ne. Týdeníky lidi vždycky budou číst. Co euro po vás? Musím říct, že z euro nečtu. Euro nečtete? Ne. Berete ho jako konkurenta? Ne. Vůbec ne. Ne. Kdo je vaším konkurentem, když Motýlek synergizuje? S Motýlkem, v zásadě Motýlek je fajn, že existuje. V zásadě jsme, jakoby, děláme to, co děláme, protože v zásadě jsme už to nechtěli dělat tam, kde jsme to dělali. On byl v týdnu, já jsem byl v euro a myslím, že jsme odešli z podobných pohnutek. Je to šikovný novinář, my máme taky velice šikovný novináře. Takže... A k té konkurenci? Já bych pravdu řekl, já se moc nekoukám na konkurenci. Já vždycky zastávám filozofii, že vždycky dělám to, co já uznávám za správné. A já se nějak nezrušuju, co dělá aktuálně, nebo co dělá Motýlek, nebo co dělá, já nevím kdo, Parlamentní listy, nebo tak, jak bych jmenoval pár takových těchto. Každý dělá svoji práci, co chce dělat. Myslím, že všichni to dělají, opravdu snaží se dělat dobře. Když je třeba citovat Parlamentní listy Motýlka aktuálně, tak to citujeme, dáváme kredit ostatním. Ale v zásadě já se na konkurenci moc nekoukám. Ptám se taky zejména proto, že vlastně kdo dokáže tento model pochopit, najde tu cestu, de facto eliminuje konkurenci, tak má vyhráno na tom trhu. To znamená, na tom stojí ta vaše vize, že vy jste opravdu našli, myslíte si, že jste našel ten model té české pozice, která má v dlouhodobém horizontu opravdu šanci na přežití, jako de facto malá redakce nízkorozpočtového serveru? Dá se říct, že to je nízkorozpočtový projekt? Dá se říct. Koukněte, já jsem sportovec, já hodně sportuju, ale já to nebudu tak jako vyhrát, prohrát. Určitě ne. Tu svoji práci člověk tak nemůže, aspoň já si to nemůžu takhle představit, ale myslím, že vyhraje vždycky ta kvalita. Kdo má kvalitní informace, kvalitní komentáře a kvalitní obsah, tak pro to naši cílovou skupinu to je ideální. Přece nebudou číst odpad, budou číst něco kvalitního. Stejně jako ta naše cílová skupina lidí, manažeři, soudci, doktoři, profesoři vysokých škol, přece když nakupují jídlo, tak nenakupují to nejlevnější, kde nevědí, co je v tom, ale nakupují jídlo, které je kvalitní. Já jsem v zásadě nějaká, jestli to chcete promítnout do zemědělství, tak česká pozice nějaká opravdu kvalitní biofarma, kam můžete chodit a víte dobře, že potom, když to sníte, tak neonemocníte. Tak to je hezká analogie. Myslíte si obecně, že čeští novináři porevoluční za ten 20-letý vývoj od roku 89 také vyzrávají, když to vezmeme teda v tom zemědělském pohledu? Jsou kvalitnější, anebo naopak žurnalistika, česká žurnalistika upadá? Tak víte, to je individuální. Samozřejmě, ale myslím si, že když chceme mluvit obecně, tak určitě s váma souhlasím. Souhlasíte s čím? Že upadá. Že upadá? Upadá samozřejmě, protože těch lidí, kteří jsou třeba 20 let novinařině, ano, je čím dál méně. Můžu si vzpomenout třeba na Honzu Macháčka z Respektu, já nevím, třeba Pavla Párla, který je šéfredaktor Eura, ale teď zrovna vzpomenu třeba Bohuš Pečenka z Reflexu, to jsou, dá se Jirka říct, Kubík třeba v Mladé frontě. Stále stejné tváře, které vlastně vyzrávají, ale žádné nové tváře tím pádem nevidíte? Co třeba Erik Tabery, ten je poměrně mladý. A tak Erik Tabery je takový komentátor. Já ho moc za novináře mého typu, investigativního typu nepovažuju. Umí dobře formulovat, má dobrou image. Ale že by udělal nějakou velkou díru do světa v tom smyslu, že něco by odhalil, tak to si nemyslím. To je jako, já dělá svoji práci jako šéfredaktor, určitě nepíše tolik, kolik by si přál, ale že by odhaloval sám nějaké kauzy a tak dále, tak to si nemyslím. Ale já spíš si vážím novináře, který opravdu jdou tvrdě do něčeho. A
A to je právě ta, řekněme, starší generace, která už je vyzrála. To je ta starší generace. I když Janek Kroupa taky se snaží dělat svoji práci, ale on je roztříštěný mezi frontou a primou, takže on nějak jako není moc zaměřený na jednu věc. Kde je vlastně ta chyba? Jaký to může mít důsledek na konci? Pokud samozřejmě tito starší novináři, pokud je teda za starší můžeme pojmenovat, odejdou, tak kdo bude dělat toho hlídacího psa demokracie? A tak já myslím si, je že... Je tam to nebezpečí? Samozřejmě, že nebezpečí je, vždycky vidíme v ostatních zemích, ale já si myslím, že ten dorost tady je a myslím, že jak u nás v české pozici vidím i jinde, oni, ty mladí novináři jsou a existují ty lidi, kteří, samozřejmě jich míň, protože dnes je ta novinařina je strašně náročná práce psychicky. Byla doba, kdy byla žurnalistika nebo pozice zaměstnání novináře prestižní, velice prestižní. V tuto chvíli to tak neplatí? Jsou novináři spíše na druhé koleji, co se týká prestiže toho zaměstnání, té profese? No já si myslím, že spíš takhle. Je to i kvůli třeba ohodnocení, protože v médiích teď po krizi asi nebude příliš prostředků. Vy jste tady zmínil třeba i u svého projektu. Tak jak u koho? Jako ve velkých denicích špičkoví novináři jsou zaplaceni velmi dobře. To vím. V televizi taky, v té denicích, ty klíčoví lidi taky jsou zaplaceni velmi dobře. Otázka je spíš v tom, že témat je strašně moc a lidí, kteří by to zpracovávali, je strašně málo. To, jako, když to chcete příměr, tak je eskimáků strašně moc a lachtonu je strašně málo. Zase jsme tak trošku u zemědělství. Ještě trošku odbočím, chtěl jsem se vás ještě na závěr zeptat, jak vnímáte současnou pozici veřejnoprávních médií. Je to pro vás téma, kterému byste se chtěl věnovat? Musel jsem se na to zeptat, protože se tomuto tématu věnujeme stejně jako třeba tématu nových médií, takzvaných. Samozřejmě je to důležité, protože ve veřejnoprávních médiích myslím si, že otázka peněz není na prvním místě. Takže tam neříkám, že tam přehazují peníze vidlema, ale mají tam mnohem víc peněz než v soukromých médiích. To je první věc. Druhá věc je, že tam já vidím vliv té politiky, což je velice špatný. Říká se toho spoustu. Samozřejmě já z veřejnoprávních médií sleduju občas Českou televizi. Já Radiožurnál neposlouchám, protože tam furt hraje hudbu. Teda z mého hlediska na veřejnoprávní televizi by takhle často hudbu neměli hrát. Ještě takovou hudbu navíc. A co se týče České televize, tak jako hlavním sloganem České televize je s námi máte informační náskok. Tak myslím, že to je špatný slogan. Neodpovídá to skutečnosti, protože já jako novinář, který poslední 20 let opravdu věnuji investigativním kauzám a vůbec novým informacím, tak tam já ten náskok nevidím. Já skoro si nepamatuju, když jsem zjistil novou informaci díky České televize. Má česká pozice informační náskok? Tak kdo si českou pozici sleduje, tak určitě má pocit, že dostává hodně informací, jednak jakoby, jako první, a jednak dostává ty informace opravdu hloubce, která si myslím, že v českých médiích je nevídaná. Pane šéfredaktore, já vám velice děkuji za rozhovor. Díky taky. A našim divákům přeji hezkou neděli.